Pokud jste viděli video o snech, který jsme natočili s Birkem, tak možná víte, o čem mluvím, pokud jste ho neviděli, tak vám to teďka ve zkratce vysvětlím, že občas mývám sny, ve kterých mám pocit poprobuzení, jako kdybych byl předtím někde úplně někde jinde. Víte co, máte sny, které jsou tak jako mělký, nebo jak to nazvat, a to je většina mých snů sny ze kterých se probudíte a třeba si je pamatujete a vlastně si říkáte jo to byl sen aha jo jo jo, jo. a pak jsou sny ze kterých se probudíte a jste strašně dezorientovaní a vůbec nevíte co se děje a máte pocit že jste přicestovali já jsem to v tom videu o tom mluvil takovým způsobem, jako kdyby, jako kdybych byl mrtvej, jako kdybych se probudil ze smrti, nebo něco takového, jako kdyby to vlastně nebyl vůbec sen, ale jako kdyby moje duše byla někde daleko, čímž prosím, pozor, já neříkám, že to tak bylo, já jenom popisuju ten pocit, jaký jsem přitom měl. A já nevím, čím to přesně je, jestli je to tím, že tohle jsou sny, které se vám zdají v té hlubší fázi spánku a když se probudíte tady v této fázi, tak jednoduše máte tenhle ten pocit, nebo jestli je to něčím jiným. Ale moje otázka zní, jestli jste zažili nějaký podobný pocit. Myslím si, že spousta lidí, když jsem se na to ptal, tak říkala, že ano, že podobný sny mývají. Birke sám říkal, že se mu to stává, když si od jako odpočinout přes den. A mě by zajímalo, jak to máte vy, protože mě se ty. Já tam mám, mám, pocit v takových vlnách, že třeba teďka strašně dlouho jsem to neměl. Měl jsem to v době, když jsme natáčeli to video s Birkem. Pak jsem to strašně dlouho neměl a teď to mám zase. Teď už několikrát se mi podařilo tady tenhle ten, tenhle ten pocit mít, ačkoliv ne úplně každou noc, ale je to, je to zajímavý, je to, je to zajímavý. Oni sny, oni sny jako vůbec jsou zajímavý, protože někdo vám řekne, že, že sny nemá, někdo vám řekne, že je má každý den, přitom každý každý člověk má každou noc několik snů, jenom si je prostě nepamatujeme. Takže nedělíme se na lidi, kteří mají sny a kteří nemají sny, ale dělíme se na sny, kteří si pamatují a nepamatují sny. Think. Ono teoreticky se snění, snění jako dá potlačit, ale není to úplně zdravý. Mně se dnes zdálo o tom, že z vysoké poličky jsem se snažil vytáhnout knihu, ale podařilo se mi zhodit všechny knihy na hlavu. Bylo to zajímavé. Mně se asi dva týdny zdává, že skáču z útesu? Ježíš Maria. Měl jsi někdy spánkovou paralýzu, já dvakrát je to hodně hnusný. Neměl, nebo takhle, já říkám to i v tom videu, že mám jeden zážitek, o kterým, si, nebo o kterým jsem se celý život namlouval, že to byl sen. Pořád si myslím, že to byl spíš sen, ale když na tom, nad tím zpětně přemýšlím, tak krom toho, že v tom snu mám pocit, že jsem byl otočený na druhou stranu, než jsem spal, Většina toho, co se v tom snu dělo, tak odpovídala spánkový paralýze. Nicméně, jak říkám, mám pocit a žiju s tím uvědoměním, že v tom snu jsem byl otočený na druhou stranu, ale je taky klidně možný, že jak jsem se probudil a měl jsem tu paralýzu, tak jsem byl natolik dezorientovaný, že jsem byl vlastně zmatený, jak vůbec ležím. Kolem mě byla tma. Říkám to v tom videu. Já, já vás tím tady nechci nudit, protože většina, většina z vás to určitě slyšela. Můj nejděsivější sen byl, když jsem měl horečku. Nepamatuju si, co se konkrétně stalo, ale pamatuju si hodně oranžovo-žluté barvy a spoustu rozmazaných obrazů. Potom byla nějakou dobu hranice mezi snem a realitou rozmazaná. Jinak ten pocit dezorientování mám většinou, když spím v autobuse, když normálně je v posteli, tak se mi to nestává. Jo, v autobuse, ale ono to možná spolu souvisí, že, ty, že, ten, že ten spánek je takový zvláštní, že to je dost podobné tomu, co říkal Berke, že tenhle ten stav mívá, když si delehnout odpoledne. A to taky většinou nemáte nějaký hluboký, dlouhodobý spánek. Nicméně, teďka jsem slyšel o tom, že jsou lidi, kteří mají nějakou chorobu. Oni ustavičně mají pocit, jako kdyby byli ve snu. Ne, že by si mysleli, že jsou ve snu, ale realita kolem nich tak jako zvláštně pluje, je taková zamlžená. Ta konkrétní osoba, která o tom mluvila, tak říkala, že jí to začalo v době, kdy trpěla silnýma depresema a že nejspíš mozek se nějakým způsobem snažil odtrhnout od té reality, která ji vytvářela ty deprese, anebo se prostě rozbil, to je taky možný, no. Mně se jednou zdálo, že jsem spadl ze střechy a pak jsem v posteli naskočil a spadl jsem z postele. Jo, tady tyhle, ty, tyhle ty věci, to se stává. Když třeba jsem usínal a někdo mě třeba bodl, nebo jsem najednou, to, to dost častý je, že usínáte a najednou máte takový ten pocit, že někam padáte. Tak jak se tak jako trhnete a probudíte se. To je ten, ten, ta mezifáze usínání. Je to strašně divný pocit. Já vždycky ráno odcházím poslední a dnes ráno se mi sama od sebe spustila sprcha. Hej, to se mi stalo včera taky, jsem byl prostě v koupelně a najednou jako slyším, jak začala kapat podivně sprcha, ale řekl jsem si, že prostě se tam jenom něco uvolnilo, že tam byla prostě voda, tak jsem na to zakřičel a ono to přestalo, takže dobrý. Mně se zdálo o tom, že jsem připoutaná k posteli, to je zajímavý a jako vyloženě se ti zdálo, že jsi byla připoutaná, měla jsi nějaký jako řetězy na sobě nebo jak to bylo? Zažil jsi někdy lucidní snění a strání cestování? Ne. Můj creepy sen je, že jsem se probudila tam, kde se natáčel texaský masek motrovou pilou a zabil mě ten dřezník. Cink? Nebo co to je, kdo to je? Nemáte se dívat na horory, pak vás to takhle kazí. Mně se to úplně nelíbí, ale měl jsem spánkou paralýzu už 8, tak nevím, jestli jako v 8 nebo 8 krát. Každopádně ani tak, ani tak to není úplně... Foj. Divných snů mám spoustu. Třeba ten s tím rozsvěcením, ale ten už jsem tady vyprávěla několikrát. Tak ho řekni ještě jednou, lidem se to bude líbit. Většina snů, které se mi zdály, si buď nepamatuju, anebo jsem na ně zapomněla časem. Jo, tohle je taky docela samozřejmě častý problém. A proto říkám, že lidi se nedělí, nedělí na ty, kterým, kterým se zdají nebo nezdají sny, ale na lidi, kteří si pamatují nebo nepamatují sny. A samozřejmě taky už se vám určitě stalo, že ráno máte ten sen úplně jasný. A říkáte si, ty o té hustej sen, to musím někomu povědět. A teď to nikomu nepovíte, protože třeba už jsou všichni v práci nebo ve škole nebo někde. A tak s tím jdete do té školy nebo do práce nebo kamkoliv a zapomenete to, ten sen. A pak se stane nějaká taková jako drobnost, nějaká věc, která vám to asociuje zpátky. A najednou celý ten sen je zpět. To vždycky zvláštní pocit. Potom jsem jednou upakoval sen, když mi byli čtyři. Stará žena stála u domovních dveří zevnitř. A kdykoliv, jsem se jí na něco zeptal, zazvonila na zvonek a já jsem si mohl urvat uši. Pak jsem se probudil. A neprobudil se do zvonku Budíku. To se občas stává tady tohle. Někdy se mi stává, že dělám celou mou raní rutinu a pak si uvědomím, že ještě ležím v posteli a vše jsem si jen představovala. Hej, tomu musí docela to jako blbý, když prostě si myslíte, že jste jako šli na záchod, vysprchovali jste se, udělali jste si make-up, učesali jste se, já nevím co všechno. Oblíkli jste se a teď jste třeba už došli do té školy, napsali jste ten test, říkáte si, ty brdě, ty otázky byly lehký, já to zvládnu, pak si uvědomíte, že ještě ležíte v té posteli, ale ten čas souhlasí takže třeba půl do jedenácté nebo něco takového. Tak to je často součástí některých duševních poruch, derealizace. To má člověk pocit, že vše kolem mě je iluze, jestli, je to, jestli myslí to samé. Je to možný, je to možný, já jsem to popravdě nějak moc neskoumal, protože jsem na to narazil náhodou a neměl jsem často video doposlechnout, jenom jsem se na to teďka vzpomněl. Moje máma říkala, že když jsem se narodil, tak jsem v kuse ukazoval do rohu pokoje a říkal jsem strejda. A když se moje mamka s tatínkem, když zjišťovali něco o tom bytě, kde jsme byli, tak tam zemřel týpek na vozíčku. Jaj. Nebo třeba sen s doktorem jsem měl. Cože, byl to tuším Smith a zachraňovali jsme nějakou budovu, kde byla bomba. Pamatuju si, že mi řekl slovo juverdůcký, že je důležité, ale nic to neznamená. Počkej, tyjo, za deset let někdy půjdeš, někdy tě zastaví a slečno, máme, jsme tady z pořadu vyhrajte milion. Víte, v jakém slohu je tady tahle ta budova? J jaký je to sloh? Juverdůcký. Vyrálo jste milion dolarů a ty a jenom. O oh, bože, děkuji ti, pane Smith! Tak jo, dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. A pokud ty vy máte nějaký zajímavý sen a chcete se o něj podělit, můžete mi ho napsat dolů do komentářů a třeba si váš sen přečtu v nějakém dalším videu. Tak dobrou noc. O oh, bože, děkuji ti, pane Smith.